Takže čeledi, vítejte u mého videa. Dneska to bude video s Mendoasoft a s čokoládou od Velikonoce, jenže tak trošku my jsme Velikonoce letos nedodržovali. Takže to je vlastně čokoláda od mamky a snažila se kupovat prostě zdravou. Tak, zkusíme od mamky, teda jednu, nebo ono to není od mamky, ale tohle je od jedné tety, která k nám v neděli, ještě před Velikonocem přijela a dala nám vlastně Mendoasoft bonbony, já ty mám někde pitlík, tady mám pitlík ještě od nich, ale tohle je vlastně poslední bonbon, který mám. A snad si ho budeme v tomhle videu fakticky vážit. Jinak zhodnotím, jestli byste to měli kupovat, jestli to není nějaká pochutina, kterou byste si měli koupit a vyhodit. Jak vidíte, tak není, protože tohle už je poslední bonbon. Tak a myslím, že když už natáčíme minutu a 1/3, že bychom se mohli do toho pustit. To rozbalím. Nebojte se, mám tady pod tímto okének. Vidíte, takhle to nějakou vypadá. Vlastně. A půjdu vám to ukazovat. Tohle jsou ty plop. Jo, ještě než to tam dám. Tak vidíte, tady je značka plop. Že je to, že vám to udělá v kuse plop, ale ono to občas neudělá. Takže je to napíchlý na nabíječce a ono to vede tady kolem mě a já to vždycky schodím, takže mám s tím menší problém. Tak to jdeme ochutnat. Jinak já už to ochutnala, jo. Když je tam pitlík prázdný. Tak vzhledem k tomu, že tenhle ten citronový, tak je kyselý. Ale ostatní jsou hrozně sladký. Ten je taky hrozně sladký. Prostě všechny jsou hrozně sladký. Já myslím, že byste to měli kupovat. A jak vidíte, důkaz prázdnej pytlík, nic v tom není, takže dobrota. Je to ve 4 příchutích. No, se tady připravím. Já vím, mám blbě nastavenou kameru, ale prostě jinak nikam nemůžu zapojit nabíječku na to, takže to musím dělat tak. Takže počkejte. Tak to trošičku zrychlíme, než nám zase přijde mamka otravovat. Tak. Je to takový papírek oranžový, na tom je Mendoasoft napsáno. Tenhle ten je oranžový, protože pomerančový. On může být i jahodový, ten vypadá takhle. Pak může být takový citronový, který mám teď v kuse.
A poslední asi můj nejoblíbenější a nejchutnější je takovejhle, on je fialový, on to není vidět, taková vínová a je to vyšeň. No tak to bychom byli od bonbonů pryč už. A to je cumran. A připravím si čokoládu. Snažím se to rozvějkat co nejrychleji, abyste nemuseli čekat. Protože mě to na mobilu nejde stříhat a nechce se mi to přetahovat na počítač. Právě to tam a zase to přitáhnu zpátky na mobil, protože to na počítači nemám uložený. Takže mám tady 2 druhy čokolády. Jsou tady takovýhle Pexesa, nebo jak se tomu říká. A pak tady je slepička. Já bych asi začala těmhle malinkýma těma. Jsou ze stejné čokolády a myslím, že bychom je měli už ochutnat, protože se mi nechce čekat na tuhle pochutinu. Na tomhle je napsaný, hned vám ty 4 čísla řeknu. Zde je odložen na takový divný, malinký, nízký stoleček čokoládu. Je tady na jedné straně je vpravo 2 a vlastně a vlevo je 6. A pak tady je vlevo 4 a vpravo 3. Takhle. Tak, jsme se sem dali takhle. Ta čokoláda zevnitř vypadá takhle. Jdeme na to. Mňam. Nebojte se, je to fakticky čokoláda. Nevím, jak má chutná pravá čokoláda, ale čokoláda, ale tahle je podle mě pravá. Když se koukám na ty čísla, na ty červený, tak nejsou moc šťastný. Jsou tam hodně šťastný a zase hodně málo nešťastný. Takže je tady 1 a 2. Pak je tady 5 a 6. Tak, já to jdu ochutnat. A že chutná stejně, ale prostě. No. Musím, že po tomhle videu byl nejsladší pusu ze všech videí, co jsem kdy natočila. Myslím, že těhle ten, zase se nebo jak se tomu říká, že jsou výborný, ty taky doporučuju. Napište mi dolů do komentářů, jak se ta hra doopravdy jmenuje, já si nemůžu vzpomenout. A já většinou neodepisuju dolů do komentářů, vás ještě upozorním,
takže se mě zkuste na nic neptat. Já jsem občas přečtu, ale nepíšu tam nic. Jinak celou dobu, co tady s váma kecám, tuhletu chvíli, ale to je jedno, tady rozbaluju hlavu tý slepici nebo kohouta. Myslím, že bude stačit sníst jenom tu hlavu, protože z těch sladkých věcí jsem dneska úplně vytržená, tak já to jdu zkusit a budu se snažit nemaskat, jo. Tahle čokoláda je výborná. Ale já už by se měla bržit, protože začínám být nad zápsa. Takže tomuhle videu dejte like, dislike. Ne, nevyplával jsem takhle. Like, dislike a... no, za dislike nebudu ráda. A samozřejmě i odběr, kdo nemá. Já se s váma loučím, tomuhle videu by jsem dala like, hlavně té čokoládě a bonbonu. Mějte se krásně a já se s váma loučím. Čau.